podcast knihovně Václava Havla. Mé jméno je Veronika Brázdilová, pracuji tady jako programová koordinátorka. Na začátek jenom dvě technické poznámky. Můžete jít i ven na dvorek, tam to bude příjemnější. Uslyšíte, víceméně uvidíte možná trošku méně, ale nebudete se tam muset vzadu tak tísnit. Druhá věc, kdo potřebuje sklenici s vodou, tak jsou teďka už vlastně asi kelímky s vodou, tak jsou vzadu. Bohužel toho vzduchu tady není mnoho a to se omlouvám, klimatizaci nemáme. Tak na začátek já bych se chtěla zeptat, abychom věděli, aby pánové věděli, ke komu budou mluvit, jestli je tady někdo v sále, kdo nikdy neviděl žádný díl z pořadu Praha versus Prachy, jestli se může přihlásit. OK. Tak. Tak, nás tady pak hodně, zase nás to těší, ten zájem. Já bych chtěla jenom na začátek říct, proč jsme Janka a Marku se pozvali. Nám se ten pořad tady v knihovně moc líbil, oslovil nás, přišel nám zajímavý a přišel nám, tak bych řekla, havlovský v tom smyslu, že kluci vidí nějakou nepravost, jdou po ní, i když je jim vyhrožováno. Tak jsme hledali cestu, jak to nějak podpořit, zvlášť teď v sezóně, která je turistická, v plném proudu. A napadlo nás, že tvůrcům věnujeme jeden z našich večerů, aby zde mohli svůj projekt představit. Tento večer zapadá do mozaiky pořadu, které organizujeme skoro každý den. Od autorských čtení přes debaty, připomínání historických okamžiků, kde se hrál roli Václav Havel, až po divadelní představení a koncerty. A vy najdete v tom programu, který je u východu, takže budeme hrozně rádi. Myslím, že mnozí z vás jsou tady poprvé a budeme rádi, když sem budete chodit častěji. Tak teď už tady srdečně vítám tvůrce pořadu, Janka Rubeše a Marku Sekruda. Předávám jim slovo a přeji hezký večer. Dámy a pánové, já jsem Janek a to je Markus. Večer. A Markus řekl, že všechno mluvení nechá na mě, takže to samozřejmě nebude. Já se budu pokoušet z něj něco dostat, tak se tady trošku uvelebím, aby nám bylo příjemně, když se bude těžký s tím vzduchem. Díky hrozně moc, že jste přišli. Děkuju, je to neuvěřitelné vidět diváky živě. My je vidíme většinou jenom v tom číselníku dole a nedovedeme si vlastně představit, že se na to někdo kouká, tak to je skvělý. A ještě bych rád poděkoval teda knihovně Václava Havla a Veronice, že to dnes to uspořádal. Moc děkujeme. A můžu rovnou říct tu historiku s Havlem? Na mě bylo řečeno, abych řekl, jestli jsem se jako něco s panem prezidentem, že bych řekl. Tak já jsem se s panem prezidentem jednou v životě potkal na Hrádečku. A při té příležitosti jsem tak jako samozřejmě se s ním chtěl vyfotit a tak jsem tak trapně si přisedával blíž a blíž. A bylo to v době, kdy se řešila Kaplického knihovna. A naproti panu prezidentovi seděl někdo a říkal, no ten Klaus, on zase řekl, že se tam připoutá, aby tam nikdo nemohl nic postavit. A já jsem v té době dělal taková humorná videa Noise Brothers, nevím, jestli někdo znáte. A jedno z těch videí bylo, že jsem postavil na Letné stan, na něj jsem dal českou vlajku a dal jsem tam pouta. A šel jsem na Pražský hrad za prezidentem Klausem a šel jsem mu říct, pane prezidente, my jsme vám tam připravili ty pouta, jako, abyste se tam mohli připoutat prostě a zabránit té stavbě té knihovny. A tenhle jsem odvyprávil panu prezidentovi Havlovi, jak u toho stolu. A tak jsem to vyprávil a pan prezident Havlo řekl, to je vtipné. Ty jsi toho nebyl. Nicméně, asi bychom teda měli mluvit o tom našem pořadu. My jsme to začali dělat už dřív, v roce 13, jsme dělali něco, co se jmenovalo Město podvodů s otazníkem. A byla to reakce na sérii reportáží National Geographic. Jak vám budu úplně upřímný? Můžu být úplně upřímný. Já se hrozně bojím toho, že budu říkat, opakovat věci pořád dokola, které už jsem říkal. A znáte to, že člověk, když o něčem hodně mluví, tak už vlastně pak sám sobě lže, že už tu historku, kterou máte z dětství, a už jste ji vyprávěl tolikrát, tak už ji jenom upravíte, tak abyste ji dobře řekl. Takže, ač Veronika mě žádala, abych to nedělal, kdybyste kdokoliv měl jakýkoliv dotaz, nebo nějaký doplnění, tak se přihlašte, protože je to kultivovaná diskuze. Oboje vám dám mikrofon, nebo budete se zeptat nějakou doplnící věc.
Řekni něco, Markus, já jinak bych to nebyl. Já se to zkoukám, já jako všechny kameraman, tak nejsem moc zvyklý mluvit před lidma, tak jsem rád, že tady mám Janka. Markus není jenom kameraman, Markus je hlavní spoluautor. Spoluautor tohle z toho pořadu a nebejtní, tak to samozřejmě neexistuje. Takže, pořad Město podvodů. National Geographic natočil podvody v Praze. My jsme na to reagovali tím, že jsme vyzkoušeli každý ten jednotlivý podvod. Dopadli jsme ještě hůř než ty lidi z toho National Geographic, některé věci. A když jsem se to dneska pouštěl, abych si to připomněl, tak tam je skvělý voiceover, který píše úžasný dramaturg Martínek Krušina. A ten voiceover je: v tomto bodě se s reportérem Conorem Woodmanem naprosto rozcházíme. Zatímco on platil za cestu ze Staroměstského na Václavské náměstí 750, my jsme zaplatili 820. Takže chápu, že magistrát chtěl podávat žalobu na National Geographic. Ta absurdita toho, že magistrát chtěl po National Geographic, aby natočili novou reportáž, mně přišla, že se museli opravdu zbláznit. Jako, tam musí dýchat jiný vzduch, nebo já nevím. Že jako, dobrý den, National Geographic, už nás to jako není úplně, co jste natočili v té Praze. Takže byste to jako natočili znovu a řekli, že to tady je hrozně hezký a, to, a tam na těch 7 minut, když jsi říkal, jasně. OK. Takže to se nestalo. My jsme se střetli s panem Manhartem, který byl v jednom z těch videí, což byl radní v té době, a byl moc rozlobený na nás, že jsme mu dopředu neřekli, s čím ho budeme konfrontovat, což bych mu řekl, tak nevím, jestli by se s náma bavil. A ten seriál skončil, ten Město podvodů. A já jsem si říkal, tak když jsme to ukázali, tak přece se to vyřeší. My jsme točili o pár, jako natočili jsme jednoho taxikáře, tady pár směnáren, tak přece město musí dokázat takovéhle věci řešit. To, že někde v ulici stojí čtyři zaparkovaný auta, tak ten si nebudu zaparkovaný. A to, že je tady tisíc směnáren, který okrádají, tak to určitě dokážou. Nedokázat. Takže jsme znova nastartovali naše kamery a naše auto. A Marku si řekni něco prosím. Jsme na jedný. Můžu jenom tu stejnou statistiku, jak jsme udělali s tímhle pořadem. Kdo viděl ten originál Město podvodů? Jo, to by taky zajímalo. Nebo tak jinak, kdo ho neviděl, jestli tady někdo ho neviděl. Jo, tak to je víc, to je víc. To je dobrý vědět. Teď jsem úplně ztratil mít. Jo, už vím. A já jsem v té době, jsem se díval na seriál Homeland. Znáte někdo seriál Homeland? To je o tom, jak CIA chytá teroristy. Je tam oblíbená postava Kerry. Já jsem každou noc usínal s Kerry a s tím seriálem. To je super, ona prostě, její práce je, že chytá bad guys. To by mě hrozně bavilo, chytat bad guys. Jsem si vzal příručku právě, kde všude jsou bad guys. Říkal jsem si, že přece, když se dělou nepravosti, tak by se neměly dít. A že máme tu neuvěřitelnou sílu v tom médiu, ve kterém pracujeme, který nám dává peníze, nekonečnou svobodu, podporu. Jako já chodím do streamu, to je pro mě ta rodina, to jsou lidi, se kterými jsem každý den víc než ve finále se svou rodinou. A tu podporu, kterou my jsme dostali při tomhle projektu, byla neuvěřitelná. Můj šéf mi řekl, neřeš nic, ale důvěřuji ti, že přineseš jako dobrý seriál. Přineseš, jo? Možná dobře. Když jste to všichni viděli, tak já budu zkusit říkat věci, které jste neviděli. A teď, když jsme začali natáčet první natáčecí den, tak jsem měl velký oči, vzal jsem si tři kamery jsme měli, dva turisty jsme si najali, Španěla a Španělku, a jezdili jsme s nima po Praze. Vždycky jsme je posadili do taxíku a někam jsme jeli. A všechny ty jízdy dopadly dobře. A dopadly dobře, takže dokonce ty taxikáři vypsali na tu účtenku ty ulice. Já jsem říkal, to je zvláštní, tak jsem volal známým taxikářům a říkám, hele, vypisuješ někdy ulice do účtenky? Říkal, ne. Říkal, kdyby jsi to udělal? Kdybych si myslel, že to je kontrola? Jsem říkal, aha, takže asi děláme něco špatně. A dokonce jsem se to pak nám ukázalo, když jsme jeli z Pařížský k nějakému hotelu do Holešovic, kolik stálo 800, a ten taxikář najednou jako kouká a říká, no, it's OK, a takhle hodil ty prachy zpátky. A říkám, že se to děje, jako. No a pak jsem to pochopil. My jsme toho taxikáře zavedli do jednosměrky, což nás nenapadlo. A ten taxikář si prostě myslel, že to je kontrola. Takže ty taxikáři tomu velice dobře umí chodit. Ten den už jsme nic nenatočili, všichni s námi jezdili rovinu, všichni vypisovali účtenky prostě tak, jak měli, protože ty taxikáři okamžitě řeknou, hele, Španělka, Španěl, nebo prostě jak vypadají, co mají na sobě, a už neuděláte nic. Tím jenom říkám, že kontroly magistrátu vlastně jsou v tomhle tom trošku, jak si říct, tupý, ale je to složitý. Je složitý tyhle lidi kontrolovat. Oni dlouho podvádí a už velice dobře vědí, jak k tomu chodit.
Takže jsme vymysleli jinou metodu, a to ne, že budeme my hrát ty turisty, ale že vezmeme to, jak to je. To znamená, opět, a teď se dostanu zpátky k tomu Homelandu, kdy také tam chytá ty teroristy, pověsíme se na auto a budeme ho pronásledovat. Což sebou nese mnoho projetých červených, mnoho spálených pneumatik, mnoho humorných momentů. Řekneme ty Teplice, ne moment. Jo. No. Takže vždycky prostě taxikář někde stál, my jsme čekali poblíž, on nastartoval, my jsme vynulovali tachometr, celý týždy jsme si točili na GoPročko, ještě v autě, protože jsme si říkali, až on nám bude říkat, že si to vymýšlíme, tak ukážeme tu jízdu. A takhle jsme se jednou pověsili na jednoho taxikáře na hlavním nádraží. A jedem a jedem jako směr Holešovice, jedem dál na Holešovice. A říkám, kam tady jede člověk? A mám, no tady ještě nějaký hotel, do Koště pojedeme. Tak nevím, jak to tam znáte, jo. Tak první exit je asi po 5 kilometrech. A říkám, tady musí sjet, tak nějaký prostě penzion, pak nesjel. Tak už jsem začal psát, kam už hele, kdyby něco prostě, tak tady je SPZka a to. Tak teď už jako Ústí bylo 10 kilometrů. Takže jsme říkali, to už nás pak zajímá, co za tímhle je. Jede domů, teď někde zastaví v poli a ví o nás. Jeli jsme do Teplic. Tam z auta vystoupil pán s paní. A já jsem za ním běžel, to vždycky probíhal, takže já jsem šel za tím turistou. A zeptal jsem se, nebo Markus vyběhl, já jsem parkoval auto. A zeptali jsme se, kolik zaplatili. A byl to takový ruský pár. A pán se mnou vůbec nechtěl mluvit a říkal, a co vám je do toho? Já říkal, no já o tom jako točím a mě by zjímal, kolik jste zaplatil. A byl hrozně důležitý. A říkal, no, on původně chtěl 150 euro a já jsem mu dal prostě já něco, 50. Já už nevím, jaká byla to přesná částka. Nicméně ta částka byla tak nízká, že jsem si říkal, že ani já bych za to nikoho neodvezl. Ten taxikář už chtěl opravdu asi nechyt žádný tam rejto, když odvez tyhle lidi do Teplic. Teď je ten čas, kdy musíš mluvit. No tak já jsem trošku smutný, jsme nedělali making of trošku časy, protože my jsme strávili večery sezením v autě na hlavním nádraží a čekali jsme, až bude moc někoho pro nás sledovat. Asi to bude docela, kdyby nás někdo viděl, tak to asi hodně lidí se nás ptalo. My jsme to dělali rok, máte tady 10 jíst, tak jak je to možný. Tak většina toho roku bylo v podstatě to, že jsme se snažili někoho přichytit příčinu. A z začátku jsme to ještě... No to nebylo jako úplně jednoduchý, no. Byly to složitý momenty, kdy x jako těch taxikářů se ztratilo a teď ono těch jíst nestihnete tolik, pak už taky máte tu paranoju, mimochodem paranoja neznamená, že vás nikdo nesleduje, jo. Ale máte tu paranoju, protože říkáte, on nás určitě ví, protože dal blinker doleva, jel doprava, což proti tomu nikdo nás věděl. No a když jsme tohle vlastně točili, já nevím, 2 měsíce jsme s tím strávili, tak pak to dopadlo tak, že už jsme jenom zajížděli do té díry u toho hlaváku tím autem, tak ten ostatní taxikář jenom viděl, jak přijíždíma. Tak, pro následování skončilo. Jdeme se tam auta, ale teda. Jo, to taky bylo. Viděli o našich autech a po nějaký době už ani rentálně nám nechtěli počovat. A ve firmě nám řekl, že my vám učíme služební auto, který má na seznamce. Ale nemáte jaký jiný. Ještě máme jedno a tam je streamce. Jo, to já jsem ještě měl super nápad, že budeme pronásledovat na motorce. To bych říkal, to je super, já tam s tou kamerou tady budu. Nicméně, posunuli jsme se od těchto pronásledovaček k... Ještě řekneme něco, můžeme ještě? To je pro nás ročkám. Já jsem na takovou šílenou myšlenku, že těm turistům ty peníze budeme vracet. Protože mě bylo hrozně líto. Já jsem si říkal, ty lidi jsou, a vy to asi víte, já jsem říkal tisíckrát, ty lidi jsou v nevýhodné situaci. A nikdo se jich moc nezastane, protože je to přece turista. To je turista, co má peníze, co tady je hlučný a ničí nám naše město ještě ve finále. Nikdo vlastně vždycky s turistama jsou takový, že vidíme jenom ty špatnosti. Ne? Takže kdo by jim pomohl přece, jo? To je takový, proč bych měl pomáhat turistovi na takovou krát 20 euro. Já si myslím, že tak není, protože ten turista se prostě vrátí domů a vy to určitě znáte, když vyjezdíte na dovolení a máte špatnou zkušenost, tak si taky pamatujete. Taky určitě pak vyprávíte v hospodě a říkáte, ale prostě tam mě natáhne, no, to je... Ale zároveň si pamatujete i ty dobrý. To znamená, hele, tamhle jsem byl a tam mi strašně pomohli, tam byli ochotní, tam pro mě udělali tohle. Takže myšlenka vracení peněz proběhla, že prvnímu páru jsme je vrátili, myslím, že i druhýmu, pak už to nějak jako nechtěli. Pak jsem zjistil, že práci jako prekonec si tyhle věci vyúčtovávat. Což my jsme točili
to původní video, kde jsme například vykupovali marihuanu na ulici, protože jsme potřebovali zjistit, jak složitý. Long story short, kdo jste to neviděli, omlouvám se, prostě jsme kupovali trávu, která nebyla tráva, byl to čaj. A mý šéfové se mě ptali, hele, jak to jako vyúčtuješ tady prostě? Jak to, že ti dáme peníze na koupy drog? Nějak to umí ty účetníci. Tak jo. To ta kamera, co mě svítí s tím červeným očkem, to je to zní. Tak, teď udělám přesně tu vsuvku. Můžu řekni jíst. Dobrý, pojďte. Já se rozkoukám, nebojte. Jestli něco tenhle projekt pro mě způsobil úplně novýho, tak je to, že si hrozně dávám bacha na to, co řeknu, a je to strašně nepříjemný, strašně. Nevím, jestli jste to někdy zažili v životě, kdy najednou je to, za první je to o hubu, za druhý je to o žaloby, o hrozně moc věcech a vůbec mě to nebaví dávat si na to pozor, co říkám. Já vím, že musím, já vím, že se to očekává, já vím, že tak je ta společnost nastavená, a asi se to proti mě nejvíc obrátilo při rozhovoru s primátorkou, kdy dneska napsal mediální odborník, který pracuje pouze s profesionály a pouze školí profesionály, dělá mediální trénink, tak napsal 8 odstavců, kde by vysvětlil, že jsem největší amatér a že na 1000% je lepší a já nevím, co všechno jsem napsal. Tak jestli já nehraju tu hru podle těch pravidel, které tady jsou nějaký nastaven, anebo vlastně možná hraju. Ale jestli hraju, tak mi to štve a nebaví mě, to je to na part. To se to je takovou... Mimochodem, ono pak pochopí právě a to je potom to, že najednou vlastně člověk se dává pozor na to, co říká, přemýšlí každý slovo, který napíše, pořad se vzniká tak, jenom jste to věděli, bylo x natočeno materiálu, já si sednu s dramaturgama Martinem Krušinou a Kubou Klingorem a Markusem a píšeme scénáře. A scénář se spíšu tak, že vlastně víme, co máme za materiál, z něj se vytahují věci a vlastně staví se to příběh. To znamená, na začátku já jsem vůbec nevěděl, jak to bude vypadat. A přesně Martínek skvěle řekl, hele, Karlovka, to je super příběh. To je prostě příběh o ulici. Týpek na letišti, super, to je příběh. Já bych to ve finále všechno dal do jednoho dílu, jako hodinový video, podívejte se na to a nějak to pochopíte. Ale v tomhle tom ty kluci jsou obrovská pomoc, že dokážou ten příběh vystavit. Teď přesně dělám to, že lítám a už nevím, co jsem chtěl říct. Co jsem chtěl říct? Počkejte, jak mu dostanu ty promluvení. Tak já ještě budu skákat dál po těch dílech. Následně probíhaly teda konfrontace s těma řidičema, kdy jsme jim nasedali do těch aut a přesně. A řekli jsme jim větu, kterou ani nemůžu říct, protože mi teď tady točí kamera, a pak na mě přijde zase nějaká předžalobní opatření, nebo jak se to jmenuje ty věci. To můžu se u nás koncelář říká předžalobka. A to vám pak jednou pustím, to je úplně nejlepší materiálek. Takže jsme konfrontovali ty řidiče a chtěli jsme, aby s náma mluvili normálně. Takhle jsme chytili toho jednoho, co s náma jel před hotel za, nevím, 600 a relativně normálně se s náma bavil. Takhle jsme chytili i pana předsedu Jelínka. Určitě se všichni těšíte na vyprávění o panu Jelínkovi, že jo? Tak to se nestane. To jste měli pozor pana Jelínka, můžete tady udělat ty faci s panu Jelínkem. Ale nepřišel. Já si jenom myslím, že nepřišel. Posledně, když jsme byli v Pařížský, jenom taková rychlá vsuvka, tak tam na mě křičel jeden ten taxikář, točili jsme něco s Primou, bude reportáž, a ten taxikář na mě křičel, tak ho posaďte na hodinu před kameru a on vám to všechno vysvětlí. Vy jste neobjektivní, jste lhář a dejte mu hodinu prostor v té televizi. Říkám, jsem pustil 3hodinový nesestříhaný rozhovor s tím pánem a nemám pocit, že by to jako vysvětlil, i když možná trošku to vysvětlil. Konfrontace s řidičima. Takhle jsme naprosto náhodou, úplně největší náhodou, jsme fakt narazili na toho Jelínka. Já jsem to pak i řekl, on si myslel, že jsme na něj prostě číhali někde za rohem, na jeho černý Mercedes. To byla největší náhoda. On nás odvez, napálil nám prostě raketu a řekl, pojďte si dát prostě schůzku u nás v kanceláři. Tak jo. V domě odborových svazů. V tu chvíli jsem poprvé, no. Tam začala ta paroda, jsme si představili, jak tam asi bude vypadat, tam bude těch 30 ozbrojených mužů v té jedné místnosti na nás čekat. A byl jsem docela v šoku, že tam seděl sám. Vlastně ani nevěděl, do čeho jde. Už by do toho asi nešel, to můžu říct, jak vás to bude. Taky si myslím, že bych do toho asi nešel. Ale paní na recepci byla naprosto boží, do mě odborový svazy. Říkala, jo, taxíky, čtvrtý patro.
A pan Jeněk má nejnáhradnější výhled na Prahu. Jeho kancelář zdobí nahé ženy na motocyklech. A teď to je ošklivý, teď se chovám nehezky. Nicméně proběhl ten rozhovor, já jsem pak zveřejnil i tu nesmyslnou tříhodinovou verzi, která se ve finále obrátila proti mně, si myslím já. Protože hodně lidí tam psalo, ty si Janku ten rozhovor nezvlád a ty se ptáš hloupě. A on dobře vysvětlil, proč musí jezdit za 200 korun za kilometr. Podívejte se, jaký mi jdete v autě. Pan Jelínek, tak taxikář, samozvaný odborář, není v žádném jako odborovém svazu, to je asi jako kdyby my dva jsme se založili odborový svaz knihovny Václava Havla, při najednou. A aby byste o tom ani jako nevěděli, prostě. To si docela překvapilo tady. Taky bychom se tady udělali kancelářičku, jestli nemám. Takže, jo, a to jsem chtěl říct. K té ceně za ty kilometry, jo. Oni často vedeme ty argumenty s těma taxikářema a bavíme se s nimi často, já s nimi chodím na schůzky, oni jsou vždycky rádi, a že mi můžou zanadávat já s tím souhlasím, že ta cena by se měla zvednout. Já jsem nikdy neřekl, že by cena za taxi dokonce měla být limitovaná. Ano, je to vlastně crazy, že tady limitujeme, je to bláznivý, že limitujeme taxikářům, za kolik mají jezdit. Ale tak je dobrý vidět tu druhou stránku, a to je, že když ta cena nebyla limitovaná, tak ty taxikáři přijeli z letiště za 10 000 Kč do hotelu. Turisti zavolali policajty, taxikář řekl, je to no money, no luggage. A to je skvělá. A přijeli policajti a řekli, hele, jako je to tak, on prostě si může účtovat, kolik chce, protože může. Já nevím, kde ta hranice je, oni mají vždycky výpočty, mi ukazují, jak přesně je to spočítané na koruny, na halíře. My jsme chtěli na začátku pustit video, my teď došli mimochodem. Pustíme. No teda, já se strašně omlouvám, ne, teď, až za chvilku pustíme. A vydá taky někdo čas, řekne mi někdo čas, ne, ještě to pohodě. Hovoř. No, já jsem se chtěl vrátit k tomu teda, oni, když jim dáme slovo, tak oni argumentují, že se to nedá jezdit za ty ceny. A my se ptáme, za kolik teda chcete jezdit? Oni za 50. A jak proti tomu bojujete? Tím, že jste za 200 a tam oni přestanou mluvit. Oni na to nemají argument prostě. Oni bojují za 50 na kilometr, dejme tomu, a jezdí za 200. Což nám nějak nejde do hlavy. Mimochodem 200 je fakt jako nejdražší taxík na světě. Já teda jsem si to jako googloval, i se snažím vždycky někde si vzít, jako teď už jezdím, vždycky se snažím někde si vzít taxíka, abych to vyzkoušel, tak opravdu 2 kilo na kilák je úplná raketa, je to naprostý nesmysl, a ten člověk se úplně zblází, no, jako. A taky vždycky jako opatrně s tím slovem krádež, jo, jako je to krádež, není to krádež, jako minimálně je to hnusný a je to srabácký. Tak, to byla myslím, to nevím. Jaký regulát? To jsou třeba tak další nezveřejněný materiály. Jestli si pamatujete epizodu z letiště, kdy pána chytla kontrola, on odvezl španělskou slečnu za 2000 korun, to viděl, že ji odvezl za 200, jasně, tak furt telefonoval a volal panu Jelínkovi, protože pan Jelínek řeší tyhle ty problémy. Funguje to tak, všechny taxikáři se tyhle tu partičku, co my sledujeme, tak se skládají, vždycky pošlou prostě nějaký peníz tady panu předsedovi, a ten tady řeší tyhle z jejich průšvihy. Zároveň ještě vezme část těch peněz a tu pošle zase někam dál. Jasně, jak jinak by to mohlo fungovat, že? A my jsme z toho letiště už panu Jelínkovi volali. A teď to je přesně to, že najednou vy ten příběh máte vystavený tak, že tam ještě jako divák nezná pana Jelínka, ale je to natočený jinak a my už jsme ho znali, tak jsme ho volali. A to bylo skvělé. A my říkám, dobrý den, pane Jelínku. A to byl milý, to jsme se ještě bavili. Říká, dobrý den. A já říkám, tak já jsem se chtěl zeptat, tušíte, co se stalo teď na letišti? Říká, vím o tom, teď jsem v autě. Už mám formuláře. Už mám. A ty policajti jdou z uniformy ještě dneska půjdu z uniformy. Já si představuji jako jeho KPZ, nebo místo jeho lékárničky. Tam má prostě schovaného právníka v kufru. Zmáčneč, víte, jako se zase, to je taková scénka ze Simpsonu. Když se nabouráte pana Bernce a panu Bernceovi okamžitě vyskočí 10 právníků z kufru. Že? A okamžitě začnou se pisovat lejstra. Takže ten byl připravený, okamžitě složil kauci. A to opravdu druhý den hned bylo v provozu, jak už tehdy predikovali ty úředníci z toho magistrátu. Oni nám na tom letišti to řekli.
jak to se dostane druhý den hned do provozu. A tam jsem poprvé viděl tu, já nevím, jak to říct, nějakou marnost, je to marnost, bezmoc. Pochopili, i když ho vlastně chytli toho taxikáře, všechno bylo sepsané, jeli přímo za ním, jeli celou cestu, tak se tady dostane ta turistka někdy ty peníze zpátky a oni řekli vlastně ne. My nemáme žádnou možnost, jak tomu ty turisty vrátit ty peníze už životě neuvidí. Takže ve chvíli nasedne do toho taxíku, tak je vlastně ukradená, už s tím nikdo nic neudělá. A to je nejhorší na tom. To je na celý této situaci to nejhorší. Tato to video zaměstná jak mravenečky 100 lidí. Jo. My ho natočíme, my ho sestříháme, my ho odvysíláme, úředníci musí sepsat protokoly, policie musí přijet na sadě potičku. Kolik všechno tohle musí stát? Jako to je přece úplně šílený, jak tohle z toho správní řízení bude, kauce musela být, všechny tyhle věci. A na konci je ta paní, která je o 2000 lehčí a už ji nikdy v životě neuvidí. A až si někdo zeptá, hey, what about Prague? Tak on řekne, Praha, tam mě zamknul taxikář v autě a nechtěl mě pustit ven. A pak jsem musela dát takhle 2000 korun. Na to, když jsme se tady paní primátorky, tak jsem jí tuhle situaci popsal a řekl jsem jí, vrací, můžete těm lidem dávat ty peníze? Jsem na mě podíval, jestli jsem se nezbláznil. Řekla, to si asi můžete dovolovat vy, když jste soukromý subjekt. Proč jsem to vytáhl? Jo, vy proč jsem to vytáhl? Protože ona řekla, že ta paní, a já teď nechci v žádném případě, prosím, tohle to neberte, jakože chci mluvit negativně o paní primátorce, já myslím to vážně. Ale tohle je třeba materiál, který prostě je vystřižený z toho, protože jsem tam už nevešel. Ale ona prostě řekla, že ta paní si má zajet na českou ambasádu to řešit. Já jsem se podíval, říkám, počkejte, takže vás, když okrade taxikář v Bangladeši, což Česká republika pro mnoho lidí je, ač to nechci tak jako zle říkat, tak vy jako půjdete na ambasádu toho státu v Praze řešit, že vás okradlo o 20 dolarů. Říkám, no to jo, to půjdu. Tak to jsem vůbec nechápal, nehledě na to, že já nevím, že to je pán třeba z Nebrasky, jako, nebo z Aljašky, nebo z Havaje, nebo já nevím, odkudkoliv na světě. A teď přijede do toho Washington DC, zaplatí prostě 50 tisíc za tu letenku, řekne, prosím vás, já nevím, jako okrotně, tak si kážu 10 dolarů, že by to nějak jako řešit. A zase zaměstná těch dalších 1000 mravenečků, kteří budou moc papírovat. Tak já bych pustil to video. To video, prosím vás, to má jenom 40 vteřin, já jsem to chtěl pustit v úvodu. Tak to je jenom takový sestřih situací, pokud jste to teda někdo neviděl, ať víte, o čem tady celou dobu mluvíme. Je to šestý díl, ne? Ne. Jmenuje se to Taxi Film. Fyze Taxi Film. Bude to nápis. Simultánně i v angličtině. Každý díl je anglicky namluvený, je anglicky otitulkovaný a všechno to běží na YouTube kanálu Stream International a jmenuje se to Prague vs. Crooks. A to je vlastně úplně absurdní, že my využíváme naše přímý konkurenční médium, jako Stream, využíváme YouTube, k tomu, aby jsme distribuovali náš obsah. A skutečně jediný ten důvod, proč to děláme, je ten, že ten obsah chceme dostat k těm lidem a jako hlavně to chceme vyřešit. Najímní. Velice. Ještě něco. Jo, vím co. Víte proč? Asi jste teda možná většina z vás viděli rozhovor s paní primátorkou, který vzbudil hodně emocí nejen u mě, ale i u diváků. A hodně lidí se, jako mi řeklo, že jsem byl nepřipravený amatér, hloupý otázky, že jsem byl útočný a tak dále a tak dále. Byl, možná. Takže jsem se dozvěděl, že jsem nevychovaný, což jsem následně řešil se svými rodiči. To by to neřekl, že jsi
Hedge. Já jsem totiž mezi tím řval na to, co to bylo vlastně ten... Pan tiskový mluvčí, nebo nic jsme si prožil. A já jsem pak zpětně o tom přemýšlel, proč vlastně jsem pak byl tak nešťastný. Když mám primátorka a její tiskový mluvčí používají stejné argumenty, které vy slyšíte už po tisíce, a dokonce některé z nich slyšíte od těch taxikářů, a ty argumenty jsou stejný typu, co by mě zajímaly nějaký taxíky, já jezdím veřejnou dopravou. Je fakt hláška, kterou jsem neslyšel poprvé. To mi řekla tisková mluvčí technické zprávy komunikací. A to já jsem tam seděl. No víte, já ty taxíky, jako mě nikdy taxík neokrad, anebo jezdím metrem, takže jako vlastně nevím, co jako tady jako řešíte v noci. Říkám, mě taky taxíky nikdy neokrad, ale prostě, no. Okrad, jo, to už nikdy okrad. A po tom rozhovoru se hodně rozhejbali. Hodně lidí se začalo ozývat, hodně lidí chce pomoct, i třeba z magistrátu, což mě samozřejmě překvapilo mile. Ale jinak ten rozhovor dopadl jinak. Vlastně jsme se tam jako pohádali, zvýšili jsme na sebe hlas, mě to bylo líto, mě to bylo strašně líto. Mimochodem ten mediální odborník, co mi psal ten mail, tak napsal, že jsem s ním měl najít kompromis. Jsem říkal, ale já jsem nepřišel s ním hledat kompromis, protože my přece nám jde o to stejný. Oni by máte tady taxikáře, který kradou jich 50, tak jich tady nechte jenom 25. Tak já si myslel kompromis, ale to... Nebo tam chtějí za 100, prosím. Nebo prosím vás, jestli by mohli krát jenom 100. Už mi asi nic nenapadá, ale víte co, ještě jedno video chci pustit. Pustíme Facebook. Já jsem jenom každý vrátil tomu rozhovoru s toho Kráčovou, že chci obhájit trošku Janka. Že ona říkala pořád, že máte jako agresiv v hlase. A ona asi nechápala, že už 2 roky se snažíme něco docílit. A vlastně všechny ty cesty končí s slovama, které úplně nenávíme, což je správní řízení a magistrát. A to prostě, to, tam když to zaučí, tak tam už v podstatě tam už nemůžeme si nic udělat. A všechno to vede na ten magistrát a pak před ní sedíte a prostě ta agrese trošku po 2 letech prostě tam musí být znát a dokonce si myslím, že se to ještě docela udržel. Vyběhl jsem plačící z magistrátu, jestli vás to zajímá. Je to tak a tenhle ten blázen mě tam točil s kamerou. A druhý kameraman tam říkal, že ještě budou chtít. Čemu? To mě k tomu dolutil, ale jsme nevěděli. Tak ještě bych chtěl pustit jedno video, jsou na nás nějaký předžalobní výzvy, což moc zase nevím, co je, ale protože to je, že ten člověk vám napíše, co mu vadí na vás, a ať už to jako neděláte. Takže v podstatě tím taxikářem jako vadí, že točíme ten seriál, a chtěli jsme už jako netočili. Jedna z těch předžalobních výzev je od pána, jehož jméno nebudu říkat, že nemůžu, asi. Říkám. Mají nic dělaný job. Prosím vás, je to pán, který prostě jezdí v pařížský a řekl nám, že od těm turistům účtuje vyšší částky. Je to kluk, který je o 2 roky mladší než my. A má skvělý argument, že v Itálii taky kradne. Ale lidi přijede taxíka, jenom otevřeš dveře, už jsem říkal 50 euro. A já jsem se podíval na Facebook toho pána. A ten pán, tohle je všechno zábavný, ale ve chvíli, kdy oni jako vyhrožují smrtí těm, já vím, že to je na Facebooku, že nikdo nikoho nezabije, ale když takovýhle věci prostě píšou, a píšou to o figurantech toho magistrátu, což jsou vesměs studenti, kterým je 19, je to nějaká holka a nějaký kluk, což jsou tady jeden, 2 případy, který jsem našel, tak mě to naštvalo. A naštvalo mě to proto, protože tenhle ten taxikář nám psal pod všechny videa, normálně pod svým jménem psal, hele kluci, fandím vám, jste skvělí, jděte do toho. A říkám, hele Markusy, to je, ale víš, který to je? No, jsi blázen nějaký. A on to psal dál, fakt vám hrozně mám držím palci, kluci, a to. Tak jsem o něm udělal tohle video, který se jmenuje Facebook, nebo bonus. Bonus? Jo. A nevím, jestli jste to teda všichni viděli, jestli ho tak se odlovám, ale mě přijde zábavný. Tak, ty dobře, jak dnešní jako bonus, my jsme se dali právě z praxi. Určitě dobrý sledovat náš Facebook, protože tam se odehrává hrozně zajímavá věc. Množí se tam fanoušci. Jeden z těch fanoušků, já ho nebudu jmenovat. My name is Giovanni George. Giovanni, když budete
na Facebook, tak to tam najdete, tak nám tady píše hrozně velkou chválu. Tady nám třeba píše, že palec nahoru, pánové. Tady nám píše palec nahoru, ta verbež okrádá turisty, je věc známá. Ale jak se postaví magistrát a městská policie, to je teprve síla. Bůh ví, kolik z toho mají skorumpovaní úředníci, chce se mi blejt. Tady píše diskuze o tom, že bychom měli zveřejňovat SPZky. To by bylo dobrý, jen se obávám, že tihle gauneři mají dost dobrý právníky. A to jsem sami člověk na úplně jiných stránkách na Facebooku, kde třeba jeho kolega, je to totiž taxikář, to je asi důležitý pro tenhle příběh říct, jeho kolega zveřejňuje fotku figurantky, která je najatá magistrátem, aby odhalovala nepoctivý taxikáře, tak on u té fotky píše, ať chcípne. A mimochodem další člověk tam připisuje, jak se ta kurva červenala při výslechu. To je svět mimochodem, že figuranty posloucháme k výslechům, kde můžou sedět i ty taxikáři, kteří s nimi jezdili. Pochcat svině, to je další komentář. Tady opět nás zní zajímavý článek o tom, že nějaký taxikář předražil jízdu 60krát. On k tomu dodává, jsem pořád jen amatér. Jsem k tomu sám vyjádřil na Facebooku, tak doufám. Tady někdo sdílí to naše video a on k tomu píše, měli by nám ještě zaplatit. No, tak aby jsme tohle z toho našeho velkého fanouška jako uzavřeli, tak náš velký fanoušek, tenhle ten pán, bude velká hvězda našeho příštího dílu, který uvidíte na streamu. Nicméně sledujte dál tyhle stream, budu si, jelikož tenhle Tak ano, byla to velká hvězda a zároveň teda pán poslal před žalobní opatření, kde cituje Daft Punk. A jak já tam střihnu to My Name is Giovanni Giorgio, je z písničky nebo z desky, z alba skupiny Daft Punk a on to tam cituje a následně píše, že chce peníze z reklamy, která běží před pořadem a rozhodně není zadarmo. Když si čtete, tak si ho říkáte wow. A tenhle taxikář si asi den potom osazí volno, protože během jednoho ne všechny komentáře zmizely. Jo, to je pravda. My jsme možná jako zachránili pár turistů, protože on celý den musel klikat. Tak já řeknu ještě jednu příhodu s taxikářem z Facebooku, můžu. Samozřejmě oni zaplavili naší stránku, kde nám píšou různé věci a ten jeden neustále mi furt psal to a něco. Můžu. Tak jsem, nevím, jestli tady není třeba. Ale jsou to jeho slovo. A přišel, sedli jsme si na kafe a on na mě spustil. A říkal, ty jsi udělal to, že jsi strčil všechny taxikáře do jednoho pytle. A oni teď všechny nás nenávidí. A říkám, to není pravda, to jsem nechtěl udělat. Je samozřejmě možné, že to tak lidi budou vnímat, ale já jsem udělal určité kroky, aby to tak nebylo. A my úplně opravdu tak není. Prostě 99% taxikářů jsou poctivní, má nezí 99, ale prostě většina je poctivá, nikoho neokrádá, dělá tu práci skvěle, dělá ji dobře. A pak jsou tyhle těch pár šmíjů, kteří kazí jméno celé té skupině. Ale on mi řekl, ty si prostě všechny z nás do jednoho typu. A já říkám, no, to je hrozný co, najednou, když jsi členem té skupiny, kde pár lidí dělá špatné věci, ale odsoudí vás všechny. A já jsem se viděl, říkám, to je prostě jako vědět cikán v Čechách. A on se mi viděl, říkal, no ale cikáni jsou všichni špatný. A v tu chvíli jsem se na něj usmál a řekl jsem, OK. Tam už jako není o čem dál. Tak Q&A. Jo. Jestli máte, prosím vás, jakýkoliv dotaz. Vyhrňte na nás, prosím, jakýkoliv budeme. A ještě pro vás máme překvapení připravení, kolik je hodin, by the way. Překvapení se zatím nekoná. Tři čtvrtě, tak možná překvapení nebude. Tam dotaz vzadu, zelený tyk. Já mám dotaz, jestli se něco řešilo před soudem, nebo jestli to zůstalo jenom u těch předžalobních výzev? Zatím to zůstalo u předžalobních výzev a žádný soud zatím nebyl. Ale ty předžalobní výzvy jsou samozřejmě vedený s producentem toho pořadu, což je Seznam.cz a ne teda se mnou, nebo s našimi osobami. Děkuji. Jo, děkuji, já. Ano, tam nevidím další. Děkuji, já s veteránama v Praze. Aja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 j
turismu, takže mě, proto tě sleduju a budu dělat maximum pro to, aby ty turisty dostali ty informace. A můžu vědět, v jaký firmě to nebo... Bude to být tři veterány, stojí v té pařížský a stojí v mostecký. Jsou dohromady... Pravníka. A teď můžu tě poprosit, že bychom se potom potkali ještě? Jo, protože tam zrovna je, dochází k něčemu, co se ještě jmenuje předběžné opatření, jsem zjistil, to je zase.
Ten můj ten díl. Já si jdete dalšího dílu tam. Tamhle úplně vzadu s límečkem. Jo, dobrý teda večer. Dobrý večer. My se známe s váma Janku z Facebooku. Já jsem teď už ex-asistent Rainbow Pro, přesto byl ruch. Michal Staněk, a psali jsme si ohledně třeba toho hlavního nádraží. Dobrý den, Michale. Dobrý den. Nechcete Michala mikrofon brát, nebo slyšíte všichni? Já jsem rád, že je nějaký takhle veřejný fórum, kde se o tom může bavit, protože samozřejmě na magistráce hází jenom Čína, a já bych byl pořád ještě úřední magistrátu, tak bych to takhle promluvit nemohl. Ale tím, že už jsem ex-asistent, skončil jsem na vlastní žádost částečně i kvůli neúplně dobrýmu dojmu, jak to všechno pomohlo na magistrátu prosadit, tak tu promluvit můžu. Chtěl bych jenom říct, že na hlavním nádraží i pro všechny se něco aspoň trošku podařilo, to víte i vy, Janku, že provozovatel toho parkoviště na základě služby, kterou jsem svolal u radního pro cestovní ruch, vypověděl smlouvu té taxislužby, která tam praktikuje způsoby, že ukážou turistovi kartičku s předem danou cenou po centru, například 30 euro, na který je zaletovaný logo jak Českých drah, tak RegioJetu, takže to vypadá jako oficiální taxislužba. A pak jenom bez taxametru. Proto vlastně ty částky, kdybyste za nima jezdili z Hlováku, vycházejí takhle. Protože oni jim dopředu tu cenu řeknou a ty turisti s nima jenom, i když vědí, že by se ta cena platit neměla. Takže tam jako se naráží na takový problém, že ty turisti sice vědí, že by se to tolik platit nemělo, ale stejně za tu cenu jedou. Tím pádem se to z taxislužby stává smutným přepravou a nedá se s tím nic moc dělat. Sice ten taxikář by jezdit neměl, ale jo. A takže jeden výsledek snad aspoň se povede z toho vašeho videa. To bych jenom samozřejmě jsem... Já jsem, můžu to na to reagovat jenom prosím. Já jsem seděl s ředitelem Vinci Parku, což je společnost, která vlastní všechny parkovací plochy. Panem Smetalem, já. Ano, a následně jsem seděl i s panem majitelem společnosti RLP. A takže si nejsem úplně jistý, že to je jenom na základě vaší schůzky, jo? Protože mě pan ředitel RLP řekl, my jsme poté seděli ještě spolu, a on mi řekl, hele, já vám řeknu, jak to teď proběhne, mě vypovědí smlouvu, a protože na mě budu naštvaný, protože byste to natočil, no a prostě tak jako já se s toho nezblázním a přijde se někdo jiný. To jenom má část. Prosím. Ten někdo jiný snad bude Radim Jančura. Pan Smejkal nám slíbil na magistrátu, že vypíše výběrový řízení otevřený. Já jsem pak volal panu Jančurovi. Vypíše výběrový řízení, bude to pan Jančur. Takže... aby se o tom vědělo, nevolal jsem jenom Jančurovi, jiným rozhodnou. Ale mělo by to být veřejně, ale je to soukromý soud. Co mě mrzí na vás a proč byl taky jeden z důvodů, ze kterých jsem odcházel magistrátu, že říkáte, nemám rád termín správní řízení. Ale pan Jelínek je předseda odborového svazu taxi, který je registrovaný u městského soudu v Praze jako odborový svaz. To není žádný jako spolek lidí, který se jen tak sešli. To je fakt jako oficiální entita k jednání i bohužel pro magistrát, který hájí zájmy taxikářů, ať už jsou solidní nebo nesolidní. Já jsem se na základě těch vašich videí svéz pařížský. Hrál jsem vedle ráno, turistů, ještě pořád jako asistent rentního. Nechal jsem se volit do Liberecký za 500. Bohužel městská policie taxitým nestihli přijet tak rychle, jak jsme se domluvili, takže ten taxikář přijel. Pořád ještě se účastním živého správního řízení, na který má odbor magistrátu, který to řeší, odbor dopravních správních agent, rok. Už je to 3 měsíce. Samozřejmě, že nechodějí k jednání, odvolávají se. Ze správního řádu máte rok na to, to vyřídit. Jinak to propadne. Mm-hmm. A i ty taxikáři jezdí na základě nějakého legislativního rámce, mají povolení, koncesy, snaží se splňovat ty podmínky. A vy, když řeknete, že nesnášíte správní řízení, tak jako nedáváte ten další krok, který by eventuálně byl nutný k tomu, aby se s tím taxikářem něco dělo. Já jsem do toho správního řízení šel, samozřejmě mi chodí výlučky na Facebooku, i poštou, nevím, našli i číslo, ale prostě to je ten krok, který se musí dotáhnout pro to, aby se s tím jako něco stalo. Já chápu, že vás jako neprávníka to nezajímá. Ale když si tohle řekne každý, koho ten turista, koho pokradou ty taxikáři, myslím, je to o to horší, že nemůže se bránit v tom našem systému správního řízení, tak to jako nedojde dál. Tak to jsem jenom chtěl říct, že mě jako trošku mrzí, že i vám nabízel pan vedoucí oddělení taxi na pokyn pana šéfa dopravně správních agent, abyste šel do správního řízení po tom, co jste natočil ty věci.
protože to správní řízení je o dvou stranách. Magistrát jako správní orgán je jako soudce, když to tak řeknu, to je správní řízení, takže magistrát je soudce. Ale pokud oni nemají druhou stranu, vy jste ta jedna, kterou okradli, a pak toho taxikáře, oni nemají jako co řešit a nemají co s tím taxikářem dál dělat, i když vy to natočíte a dáte jim to na střívodním podnose, protože pro ně to není dostatečný důkaz, aby to obstalo v tom správním řízení. Tak to jenom jsem chtěl jako, já vím, že je to legrace a smějem se tady a já mám fandím a snažil jsem se dělat smějem se s tím hlavním nádražím. A když každý by z nás se vypadl na to správní řízení, když je to v odporu, tak si říkám, samozřejmě u vás dneska je důvěr, kde bydlíte, já jsem tam dal adresu babičky, takže to chodí na babičku, jo. Tak jako je to prostě, pro mě jako pro teda exúředníka magistrátu mlácení právní slávě, že by nás super. Děkuji. Počkej, Honzíku ne. Na Honzíku já mám strach. Já zkusím. Děkuju. Za první, nikdy jsem prostě nechtěl do těch správných řízení jít, protože nechci. Prostě nechci. Protože vím, že to dopadá špatně. Druhý, co vy nevíte, že vím, že ty taxikáři by se z toho vykroutili. Případ Riáček, to znamená pán, který nás odvezl před hotel, následně nás vytáhl prostě z auta, jako vyčistil si s náma svý auto. Tak tenhle ten pán, ve chvíli, kdy jsme vytáhli kameru, tak vyjel účet na 59 korun, protože prostě zakrytá desetinná čárka, vypsal ulice, zeptal se, chcete někam odvíct. Já, jelikož jsem řekl ne, tak odjel. Tím jenom chci říct, že si myslím, že bych stejně ve finále to správní řízení prohrál. Mně Jelínek mává soudníma rozhodnutíma před nosem, že mu nesmím natáčet v autě, že nesmím zveřejňovat jejich obličeje, což je pravda, a teda, a teda. Já bych si vlastně jenom, jako, já bych to vyfinál, bychom to prověděli, což by bylo super, by the way, jako mít nějaký oficiální dokument o tom, že oni vyhráli nějaký soudní řízení. Ale, jako, přece takhle ta situace je nastavená x desítek let přes nějaký správní řízení a byla k něčemu. Takže máme dál bojovat tím stejným, nebo bojovat je možná hloupý slovo, ale protože oni v tom umějí chodit líp. Takže to řešení někde jinde a není ve správním řízení, určitě ne. Ale pak si můžeme jako o tom ještě říct, nebo jestli k tomu někdo chcete ještě nějakou, nebo Honzo, ty si chtěl. Ne, já jsem chtěl říct jenom jednu věc, já bych tohle všechno pochopil, kdybychom tady měli rok 90, ale tady 26 let žádný správní řízení nic neudělalo, tak se absolutně nedivím, že jen nechce ztrácet čas nějakým správným řízením, protože když 26 let magistrát s tím není schopen nic udělat. A druhá věc, je tady kritizován třeba za rozhovor s Adriánou Krnáčovou, jako já jsem slyšel a viděl jsem po celý Praze napsáno, prostě to zařídíme. Tak to prostě zařídíme. Já bych chtěl odpovědět jednu věc na tom rozhovoru, protože Janek docela tu kritiku si bere, myslím si odpovědně. Kdy ona tam mluvila, že jako nemůže zasahovat do poslanecký sněmovny a tak dále, že to jsou zákony a tak dále. Pro boha. Její stranický šéf je místopředseda vlády a šéf ministerstva financí, na který ona se tam odvolává, říkal, že to zařídí, tak chtít po novináři, ať řeší nějaký správní řízení, který prostě 26 let neudělali s těma taxikářema nic, je absolutně zcestný. Jako od toho tam přece, tedy na tom magistrátu někdo sedí, kdo teda zná ten recept, aby to vyřešil a nemůže se to chtít po novináři, který prostě poukazuje na to, jak to funguje. Jenom prosím jedno ještě k tomu dodatek. Jo. Ten problém se fakt dá shrnout do úplně malinký věci, a to je pár aut zaparkovaný na konci ulice Pařížská. A jestli naše město, jestli nevím, správní řízení policajti, měšťáci, kdokoliv nedokáže vyřešit slovy pět aut zaparkovaných na konci ulice Pařížská, tak je to fakt problém. Protože mě na modrý, když jedu vezenou babičku, odtáhnu do jedné minuty. Takže včera jsme byli svědky toho, jsme stáli ve vodičkové, já to nenávidím delegování práce městské policie, tak to, proč neřešíte je? Ale ve chvíli, kdy vidíte, jak stojí celá, co je na tu cenu, to není vodičková, to je ta vejš, Štěpánská, stojí celá, protože tam stojí odtahovka a odtahuje člověka, který nikoho neblokuje, protože stojí na modrý. A stojí na té stejné značce, kde ty taxikáři stojí každý den od rána do večera jen za účelem okrádání lidí. A to nedokážeme vyřešit. Ale tohle pána, který zaparkoval na modrý, neměl kartu a má maďarskou značku, toho odtahem. Ten frajer bude fakt naštvaný, až zjistí, že nemá svoje auto. Maďar. Bude hledat, kde je moje auto. A my máme 2500 mu necháme zaplatit. To je úplně šílené. Ještě k těm správním řízením, my v podstatě řešíme, protože
my jsme se snažili zdokumentovat ty kličky, které oni dělají. Právě to, že vyjede v podstatě účtenku na 20 korun a nikdo mu nic neukáže. My kdybychom řešili každého taxikáře zvlášť, než jsem do správního řízení, který by trvalo 2 roky, tak by to v podstatě možná pro nás moc nevyřešilo, ale my se snažíme vyřešit ty kličky, které oni řeší, aby je třeba nemohli použít a do budoucna třeba ty správní řízení byly trošku spravedlivější. Protože takhle oni ty správní řízení pokaždý vyhrajou. A když jsme šli do toho správního řízení, tak je vyhrajou znova. A v podstatě by byli zase tam na Facebooku, by psali, jak nás ukořili a takhle. My se snažíme jim vzít ty zbraně prostě. Já si dovětek, když mě nechci ubírat čas tady pro další diskutující, tak má to řešení. Praha má omezenou zákonodárnou iniciativu, tu má parlament. Tak vy jste teďka oba dva, nebo Janek, velmi populární, hlavně mezi mladou generací, se jste třeba nechal zvolit. Když právu nerozumíte, tak si můžete vzít poradce. Já vám prosím domoc se správným řádem. Tady se mě vás na billboard, ale to se odeří. Můžu pak ještě si jít na problém. Děkuji za to. Ještě další tam možná zdvihou ruku s náramkem, s hodinkem. Ahoj. Já bych se chtěl zeptat jenom, co se týče té, řekněme, zahraniční verze. Nemáte pocit, že by to mohlo být trošičku kontraproduktivní? V rámci toho, že ty turisti uvidí, že jako se se krade a měla se to tak a tak, když si řeknou, tak pojedeme do Budapeště radši? Nebo se přijedeme, přemýšlím o tom. Vždycky, když to vlastně zveřejňuju, i jsem přemýšlel vlastně, jestli to k ním jako dostává víc a víc. No tak nepřijedu jednu sezonu. A my to za tu jednu sezonu vyčistíme ty poslední drobky zbylý tady ty neřesti a pak jich bude jezdit víc. Asi takhle, jo, já moc nevím, ale máš samozřejmě pravdu a jsem z toho trošku v rozpacích, že si říkám, jako je to možná neřeší ten problém momentálně, že si uděláme trošku ostru, což jako nám taky předazovali, ale oni ty český média, v podstatě tady ty darebáci, kteří tam sedí, jestli to sedí v těch autech, tak oni už vidíme všechno jedno. My jsme tam točili i s Primou, prostě byli jsme tam s těmi reportérem a oni říkají, kde seš do, jestli přišel někdo z chodníku. A oni nemají žádný respekt předtím, tak možná, že když se o tom bude trošku mluvit širší, že to bude trošku větší průsled, když to řeknu, třeba to něco změnit. Já si jako nemyslím, že by byl problém o tom jako neinformovat, to se je super, chci dělat tím zahraničí, myslím, že mělo třeba smysl to nějakým způsobem rozšířit o tu stranu, že tady jsou lidi, kteří jako neokrát. Dnešní překvapení tě za chvilku zpojí do otázku. A mě se budu podrané ruka. Ano, dobrý den. Možná zkusím na hlas. Vy jste říkali, že ten problém je otázka jenom pětí zhruba vozů a blízké. Jestli tak nějakým způsobem jsem sledoval, jestli jste sledovali mistrovství světa, tak ten problém byl u O2 Areny a proběhlo to českým nějakým bulvárem, ale proběhlo to. Takže podle mě to není, jako, že by třeba se ten problém snižoval, ale pořád se objevují další vozy, které s radostí hned vysvětlím odpovím. Těch skupin taxikářských podvodných je X. Je jich několik po Praze. Jsou to Karlovy Lázně, jsou to Karlovka, Staromák, Malý Ring, to je ta naše. Byl to Hlavák, je to Smíchov, Anděl, ještě nějaký, určitě jsou nějaký, o kterých nevím. Navzájem se ty skupiny nemají rády. Velice nemají, ač vlastně dělají podobnou věc. A my jsme si ho bohužel pro kluky z pařížské, bohudík možná pro ty ostatní, vybrali zrovna tuhle skupinku. Pavel Novotný na Extra, když psal o těch, co byli u O2 Areny, tak to byla skupinka od Žlutých lázní, co stojí každý večer. Takže není to Karlovky, no. Jo, já jsem řekl Žlutý, pardon, Karlovy lázní. Ale v každý té skupině ten problém se dá znova smrsknout na těch 5 stojících aut, protože já si myslím, že to řešení toho problému, ten problém nejde řešit, že ty zloději přestanou krást. To zase tak naivní nejsem, blázen. Ale my je nemůžeme nechat stát na těch nejlepších lokacích. To je ten problém. A oni opravdu stojí. My jsme ten dokument podstatě brali jako očima turisty. Prostě kam jdu, když jsem turista v Praze, na Staromáku.
první, co vidím, je samozřejmě tam Cartier, roh pařížská, stojí tam. Člověk ani nemá moc jinou volbu, proto jsme zvolili tady ty místa, protože jsou nejvíc na očích. Úplně nejvíc. A tam prostě, tam by fakt neměli krát. Já si absolutně nemám iluzi, že pan Jelínek nebo ta banda, kterou točím, začnou jezdit prostě od zítřka rovinu. Ale ať okrádají na Černý mostě. Ale samozřejmě, já to myslím vážně. Ale prostě tam ta klientela není taková. A on to moc dobře ví, proč ty pařížský stojí. No, takže jenom zamezit tím stát na těch šlapek. Vy asi víte možná někdo z vás, co se prostě děje v Praze ve 2 hodiny ráno v ulici Dlouhá. Když si tam jezdí jako vláček, taxíky kolem dokola a jenom čekají, až si vyzobnou toho turistu. Tomu se asi jako zabránit nedá nebo dá. V podstatě jo, Čech jim těch 200 korun na kilometr snad nedá. No dá už taky. Jo, to už se mi vytahoval, jen tak si říkal, za 5 kilo z Argentína do Bodeguíte. Tak 5 centov, to kiláček. A dali by to v pohodě, ne? V Argentíně nechali prý účet 12 tisíc, tak no, ne, pěti bábu. Ještě vzadu mě ruka zvedla a děkujeme. Mě by jenom zajímalo, jestli ti taxikáři mají povinnost zveřejňovat tu cenu, za kterou jezdí, na skle třeba, nebo na svém autě. Musí mít ceník za oknem, mají takový malinký a mají tam, vždycky tam mají napsaný tu jednu, což je 28 kilák, 40 nástup, 6 minuta. A pod tím mají vždycky napsáno mimo Prahu, protože mimo Prahu není regulovaná cena a tam mají 99 za kilometr. Ale většinou ten taxometr mají nastavený ještě na víc. Takže i ti, co obrádají, tak stejně mají ceník. Mají cedulku a tam mají ty zrovna tyhle z té party naší, tak mají cedulku, kde je normální rovina, což je 28,46, a pak mají 99 za kilák. Ale to můžu vyzít jenom mimo hra, urazené, tamhle úplně vzadu. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem nedávno byl pařížský, parkoval jsem na Ondřej jako rezident, byl jsem poblíž Jelena, když tak můžu, a když jsem přišel kampu, tak hned vedle mě městská policie hrdě instalovala vodičku, tak jsem si chvíli počkal, neviděl jsem hned, zabalila to, hodíček na pouky ještě dost, absolutně přehlídla tuhle skupinku a odjela. Tak tohle je přece řešení, které můžou aplikovat, jak jste v jednom chvíli řekli, že 3 minuty hočka. Nemůžu, protože hodíčka prosím tě je... Já nemyslel hodíčku, že vyhodí z toho stanoviště, nebo z ty modrý zóny. Jděte se tam podívat. Zaplaťte si a na věž se jděte podívat. Asi nás tam potkáte, nebo jděte. Slevu na presku za 30 korun, jo. Jsem tam nechal tak 1000. Ale jaký teda ten důvod, že je přehlížej? To je to, co řešíme, jestli to je co. Oni teď už jsou tak drzí, že když my jsme jim říkali, běžte je teda vyhnat, tak oni šli a udělali aspoň to kolečko. Teďka už je to tak, že oni parkují, tak parkují zpátky, řekl, dávám další 3 minuty. To je opravdu nekonečný boj. Tudy cesta asi nevede, tak to řeknu. Cesta fakt vede jako jinudy. Víte, no, se mi napadlo teď, to by jsem ještě neříkal ten nápad. Napadlo mě udělat crowdfunding, vybrat peníze na to, aby jsme si ty místa mohli pronajmout my. To znamená diváci pořadu právě z prachy. A já bych tam regulérně prostě zaplatil bych tam člověka, ten by ty místa hlídal na rok, to bychom vybrali, ne? A řekl bych, všichni diváci pořadu právě z prachy mohou využívat tyto 2 lukrativní místa. A takových bláznivých nápadů je hodně. To jsou takový ty nápady, které nikdy nešly ven, co jsme dělali. Jo, právě Karlova ulice, když jsme řešili, tak jsme volali... Ne, to neříkej. Neříkám, dobře, tak ale říkej. No tak zkoušeli jsme, za jakou přijde otálovka k autu, no. Tak přijela za 3 minuty, no. Když jsme zavolali, že stojí auto ve vjezdu, no. No, právě, Karlova ulice, to trvalo 45 minut nic, volali jsme asi 3x, a pak jsme řekli, to je stojí nějaký auto ve vjezdu, můžete poslat optávku, a asi za 2 minuty přišel měšťák pěšky. Tak já jsem tady, kde to auto? A ono už odjelo, aha, tak čo, do co? A to jsme nezveřejnili, protože mě řekli, že bych byl obviněn z toho, že jako si hraju s městskou policií, což tu chvíli byla pravda. Tam zvednutá ruka. Jsem chtěl v tom rozhovoru s Jelinkem, tam padla zajímavá věta, že když někoho natáhne a vlastně ten zákazník neví dopředu cenu, tak v cíli, pokud mu řekne, že mu to nezaplatí, tak to musí pustit.
A na druhou stranu vlastně máte hodně informací, že je zamytý v autě, že nechtějí prostě se prostě s nima hádej, perou a tak dále. Tak ještě někde, kde je pravda, jestli to jedno funguje nebo ne? Já myslím, že je celé. Já myslím, že ty prachy z nich vždycky dostanou. Jako pochybuji, že by se s těma lidma hrál, to nevím. Ale on asi nějaký způsob najde, no. Nebo prostě si vezme mít, těžko říct. Mě to, hele, mě tohle to napadlo, jako vlastně těm turistům říkat, jezděte zadarmo, že? Prostě sedněte si do taxíku, na konci 800 a řekněte, OK. Což skončilo s epizodou s panem Dejáčkem. Když to vlastně nedoporučuje. A oni mají ten krásný argument, že třeba se tady kdo z nich jako vyvládíte, nebo co? Ne, tam jsou kamery. To bylo nejvíc. Takže když tam kamery nebudou, tak co se stane? No, tak... Říkal, je nás víc, Otázka, co jako uděláte s člověkem, který vám ty peníze nechce zaplatit, tak může. Ale před tím hotelem jsou kamery, že? Právě vzadu pán, co má foťák na kliku. Zdravím tě. Michal, že jo? Jo. A to nemám privat, já jsem se teď chtěl zeptat, jestli jste přišli na to, možná jakoby hlavou té organizace, protože samozřejmě nebudete končit u toho pána, co má tu organizaci, která pomáhá těm taxikářům, to všechno řešit, ale samozřejmě ty peníze budou putovat do nějakých dalších struktur, kde třeba i ty lidi konečně nemusí vůbec jako být v České republice, ale užívat si jenom třeba jak ty bude tady bytu. Michal, asi chápe, že i kdybych na takovýhle špek chtěl odpovědět, tak ho tady nevypálím. Já jsem trošku na tom. Naznačím ti sledují dál. Makary byt nejdou, je to všechno v panovně. To je vlastně karibik, tak ne. Už asi, ještě nějaký dotaz? Tak poslední tři, jo, dáme. Tak paní má přednost, omlouvám se. Vy tady nemáte takovej servis, který se jmenuje Uberpop, který umožňuje lidem, obyčejným smrtelníkům, který jezdí po Praze, a můžou, dá se přes internet si je zavolat, aby vás odvezli kousek ve svém vlastním autě. A takových lidí může být 10 tisíc, jo? A jako když tam budou stát na tom místě a ty tři minuty vždycky objedou, tak jo, penzisti, ranění jako já jsem dneska... S vámi tady o to nesedlám, já myslím, že... Já vám prosím napevno akorát další téma na další pořád, což je bezpečnost chození po pražských ulicích. Já jsem turistka a dneska jsem šla po spálení, tam byla reklamní tabule, spadla, velice kluská, a já jsem sem dostavila, že mi velice záleželo na tom tady být přímo z nemocnice. Tak moc děkujeme. Já jsem přeměnil v rychlosti teda, paní má zlomenou ruku, jestli se zase vzrknete. V rychlosti jenom Uber, ano. Nebo Uber. Uber tady samozřejmě funguje. Ta služba tady funguje skvěle. Často nás obviní, že nás tato služba právě platí, aby jsme vytvářeli náš seriál. Není tomu tak. A každý je to jiná firma. Nicméně funguje. A jenom k tomu zajímavost, magistrát je velice bedlivě, kontroluje a pokutuje a vede s nima správní řízení. Ten takový jako špek. S těma danskýma důvodcema. Proč? Protože porušují 13 ze 14 bodů, které ukládá kontrolor taxi. To znamená, nemají taxi svítilnu, nemají taxametr, nemají zkoušku z místopisu a další věci. A na otázku, ale podvedli někoho, jako udělali někomu nějakou špatnost, tak odpověď je ne. Protože to nejde, protože ty interní kontrolní mechanismy týhle z toho kolosu, který se jmenuje Uber, jsou tak dokonalý, že oni vlastně asi nejde toho člověka okrást. A na otázku paní primátor, když jsem si zeptal na Uber, tak řekla, ty tady jezdit nemůžou, takže o tom nic nevím. A ještě teda poslední, ano? Já jsem se chtěl zeptat, jestli jako potom si to děláte už takhle dlouho, jestli vidíte nějaký řešení, jakoby, i třeba legislativní nebo tak prostě, jako jestli máte nějaký nápady, co by se muselo stát, aby se to nějak řešilo. Tak paní primátorka slíbila, že udělá skupinu čisté taxi. No to si říká, že akce čisté ruce. Tamhle zrovna někdo říká fajn. Už. Já chtěl bych, když tak říct jednu informaci, ale tu bych nechtěl říct
veřejně, tak jestli... Spolu někam odejdeme? Ne, tak já můžu být duši, které... Jasně, tak my už končíme. Ne, skončíme, tak tady samozřejmě ještě budeme, tak... A my jsme neodpověděli tady na tuto otázku. Jestli z něj řešení. Pojďte udělat jako crowd brainstorming a každý napište to, který je za vás. No. Ale nějaký dobrý originál. Jenom plácnu, co mám v hlavě. Velká žlutá tabulka na zadních dveřích nebo na okně, kde by bylo napsané, kolik maximálně může stát 10 km sloupek v Karlovce. Takovýhle řešení myslíš, nebo myslíš nějaký? Jo, ty jsi myslel legislativní. No a to je... Něco, aby prostě se to vyřešil ten problém, protože zjevně tak to je nastavený teď, ty kontroly, tak to prostě nestačí. Nestačí. Když to vyřeším, magister. Nechci, co jsme tady, co nás to zajímá, jo? To po nás Veronika chtěla, jestli někdo, tak to můžou lidi pomoct. To, že se sešlo tady tolik lidí, je pro mě ta největší podpora, pro nás ta největší podpora, nebo aspoň teda pro mě, já nevím, jak pro tebe. Strašně moc děkujeme. Strašně moc děkujeme, že se na to koukáte. Já nevím, já tady neznám to odpověď na to otázku. Když se na to koukáte a nebude vám to jako lostejný, nebo přát hlavně neprovokujte ty taxikáři, kdybyste tam šli. Často nám lidi píšou, fotě, plusnout se mu na auto, prosím. Já vím, že to je jako srandovní. No. I to, co vlastně říkal vzadu pán, teda ex, už asistent, takový to, jako ten hejt na ten magistrát, nebo ta věta, všichni politici kradou, to je špatně samozřejmě. To je špatně. Reproduktivně. To je na fakt. Nezlobit se na paní primátorku, že s tím neudělám hned něco zítra, nezlobit se na ten taxikář, že tam stojí, nebyt jako hnusnej. Dají se zavolat měšťáci, dá se přijít za turistou a říct mu don't take this taxi, když tam přijde třeba. Ale zavolat mu ho, pomoct mu, jako být na sebe hodný, neubližovat si. Už překvapení. Jo, jenom že teda vlastně nám nejvíc pomáhá vlastně ta podpora u těch diváků, protože jestli něco funguje, tak je to, že vidějí lajky na Facebooku, zhlédnutí lidi, co se o tom baví, vidějí to, tak možná to k něčemu dožene. I'm gonna switch to English now. Is there anybody who doesn't understand English? Já se to česky. Je tady někdo. Dobře, tak jestli tak, já nevím tam ruku, jestli někdo takový je tady někdo takový, tak prosím, ať vedle člověk mi překládá. So the reason, okay, the reason we started doing this show was because we saw the original document, Scam City, that was, you know, published here on TV, and you could see it on YouTube. And as you heard in the beginning of our discussion, that's what was our kick, that's why we started it. So if we can play the video titled Seminatme, I'll get to why I'm speaking English and why we're playing this video. So this is the very first episode of... Jsme v Praze na Karlově mostě. Čekaj se. Jsme kamarádem Markusem vydávat za dva americký turisty. Budeme zkoušet různý věci, které jste možná i vy viděli v dokumentu Scam City. Což je dokument National Geographic, který Prahu ukazoval ve velice špatném světle. Scam City se dá přeložit jako město podvodu. Reportér Connor Woodman v Praze strávil několik dní a natočil dost děsivý věci, které se tady přijde u cizinců. Po odvysílání na National Geographic nám se poštěstilo do plnou náhodou. When we were lucky enough, by a huge coincidence, that Connor Woodman is actually here with us tonight, so I would like to welcome him if he can. Stories that I was here covering 2 years ago.
at least the stories, you know, affecting tourists when they come to Prague. You know, we came and when we did Scam City here with National Geographic Channel in 2012, we were particularly interested in some of the stories around taxis and how tourists were being ripped off in Prague by a certain number of taxi drivers, and how tourists have been ripped off in some of the exchange, your exchanges here in Prague. And I'd say as a journalist, it's quite a rich vein of work, because I've come back 2 years later and the stories are still there. Same drivers, same bureau de charges. If I come back here every couple of years, I stay in work just from what's going on in Prague. I really hope you're going to run out of topics to put in Prague. I really hope you're not going to be work here. But so you're author of this huge show that you published and you were traveling around the world. Did it cause any big, in any country did something like here happen where another reporters would follow your steps? In other words, you would show some problems, then you get away because you go to another destination, and you would, you know, follow like, hey, what was happening in Rio or what was going on in Barcelona? Yeah, I mean, I feel sorry for you because you have to stay here, right? I do get to run away, which is one of the key elements of the show. Don't stay any longer than you have to. It's a big advantage. But Prague wasn't the only city we did. We've done 20 episodes in every city. Every week is a different city. Sometimes things change, sometimes things don't. When we did Istanbul, about 20 people were arrested and thrown in jail. It was funny because I was on vacation and I got back to the airport and I got a phone call saying, can you get straight back on the plane? CNN Istanbul want to interview you. And I thought, well, that's quite interesting. And the show had just got out in Istanbul and the mayor of Istanbul was so embarrassed that Scam City had been able to uncover all of these guys ripping off tourists, and his own police hadn't been, that he sent them all off to go and arrest these guys. And CNN wanted me to come in and comment on it. I wasn't so keen to go back to Istanbul at that point. We could do it for the studio in London instead. But it does have an effect. My motivation, I guess, as a journalist is to inform the audience. So, you know, the motivation is always that people will watch the show and be informed, and by being informed, they won't fall foul of the traps. It's not so much, maybe as you guys are doing, to put pressure on the authorities to change things from within. There was a question from the audience if what we're doing is counterproductive. I don't know if I'm saying this right in English. In other words, you're showing a city, you're showing the bad side of the city, and it's not a good advertisement for the city. I take a different view. I'd say, well, I mean, from what I can tell in Prague, especially with the taxi thing, there's what, 50 guys are getting rich from ripping off thousands of tourists like every month, and Prague does very well from tourism. So you've got an entire city, you've got about 50 guys are getting rich and sending thousands of people back into the world telling people, oh yeah, I got really ripped off when I was in Prague. I mean, that's not a good advertisement for the city. And I would have thought it would be a more sensible argument to say, well, why don't we just stop those 50 guys ripping off all the tourists that come to Prague in the main tourist spots? And then all the tourists that were getting ripped off won't get ripped off, and they'll go and tell all their friends, well, you know, Prague's great. Because the scams in Prague are not as heavy as things that, say, we saw in other episodes. You know, there's an advantage there over places like Rio and Buenos Aires and, you know, other big tourist cities where things are really bad. It seems to me as though a lot of the problems in Prague were very solvable. Years later, we're still here. Later, we're still here, and it's still the same 50 guys. I mean, I recognize their faces. Gunnar was walking around the city and said, this is the exchange place, I remember. Let's go. This is the taxi driver, I remember him. He's a bit older and a lot fatter. But he's essentially still the same guy. One of the staged actors, as Prox said. Yes. That was their defense. What did you feel when you heard that apparently everything was staged? Yeah, I mean, it's an easy defense, I guess. If
I wasn't surprised, I suppose. If I was a politician, maybe I'd take the same line. You know, we're getting accused of turning a blind eye at best to these things that are going on, or being complicit in them at worst. So how can we defend ourselves as politicians? Well, the easiest thing to say about the TV guys is, well, they're just using actors and, you know, making it all up. I mean, it's a ludicrous allegation, because if any of those guys are actors, show me one other TV show or film or play or advert that any of them have ever been. Yeah. I can show you a number of prisons they've been in, but, you know, it's an easy, lazy defense. We have to deal with it, and you know, we put up a fairly robust defence. I thought you guys put up an even more robust defence, so thanks for that. We were really fighting for you there, and the guy from the city hall kept saying, "No. What Mr. Woodman shot is a sci-fi." No, dude, it's not. Yeah, well, it's clearly not, because we're back here now with a different broadcaster, and you know, we're doing the same stories, and you guys have been busy in the last couple of years, so it's clearly not a science fiction. And you know, the point of Scam City is every city has its own scams. You know, you're not alone. We're not saying that Prague is the worst city in the world. You know, and a lot of people say to me, well, you know, you go around the world pointing the finger at all these other cities, why don't you do one in your own city? Well, I did. We made a London episode, and London's got scams. Wow, you know, we've all got scams. The question is, what are we going to do about it? You know, how are we going to change the scams? Because nobody wants people to come to their own city and have a bad time. We want people to have a good time and go and talk well of where we live. You know, Prague is no different to London or any other city in that respect. Can we do a quick Q&A, a few questions? Sure. Is there any, or there should be? I just wanted to quickly follow up. I was the one with the question on the concept of utility. And I wanted to know that if you think that suggesting a solution for the tourists in those cities would be a viable option in the episode. Like saying this is what they do and this is what you should avoid or what you should do. Yeah. I haven't seen the scam cities, so I can't say if you do it or not. Yeah, I mean, we do, and you know, and I'm here doing the same thing, and what we're saying to people is, if you're in Prague, don't get in a taxi at a taxi rank at one of the big tourist spots. That's the best advice that I can give to tourists coming in. Which is fine, but it's putting a band-aid over the wound. I mean, really, the bigger question is, well, why are those taxis at the tourist spots allowed to rip tourists off? So, you know, I'd love to come back here in 2 years' time and find that actually a tourist can get into a taxi anywhere in Prague and get a fair price. I mean, that's stitching up the wound. But for the time being, the best thing that I can say to people is just avoid those places and those taxis. Avoid those cities. No. Let's not. Let's not cut our noses off to spite our face. You know, Prague is still a great city to visit. London's a great city to visit. There are problems there, and I'm going to try and help you visit those cities and not encounter those problems. But you know, the bigger question is, how do we just make those problems go away? Thanks again for space. As I said around my previous question, I'm an ex-assistant councillor who's responsible for tourism in Prague. And I want to ask you, as a person who is interested in this topic, there is an agency in Prague called Prague Tourist Agency. It's owned by City Hall, and that has a budget about 1.7 million British pounds per year, and that should inform tourists about the risks, as for example, taxi exchanges and so on in Prague. Have you ever seen in UK somewhere, or the airport, or anywhere, some brochure of this agency? Because the director told us that every single airport in UK has this brochure. You know, especially just before the gate where the flights are departing from the Republic. That's fake, isn't it? Is it? Isn't it? I don't know. I'm just asking.
Yeah, I mean, I haven't personally seen that brochure. I mean, I've been to... I've been to Prague, I guess it's been my 8th time in Prague or something. I haven't seen that brochure yet. But now that you tell me it's there, I'm going to really look out for it next time. And I'll get you a copy. I'm afraid you won't find it. I want to ask you as an expert, have you seen my brochure? Do we have another question? One last. Okay, right here. Well, do you have any idea what we can do with that? Like what we locals can do about that issue, about the taxi issue, or do you have any idea if like other cities around the world have this issue and they solve it? What can we do? I guess that's down to the politicians. I mean, I believe you've got even new mayor now in Prague, right? He's just been elected, and I don't know whether it's her agenda. As support the journalists who are raising the issue, which it sounds like you guys are doing because you're all here. Keep flagging it, keep writing letters, keep posting on sites. It's a tricky one, isn't it? Because especially with things like corruption, and clearly someone is getting money out of this because these things only exist because people are getting rich from it, and people that are getting rich from corruption are usually pretty good at hiding it. So I guess the long term solution is expose, and the more you expose things, the more you force people to actually justify what they're doing. And when you force them to justify it, then they have to stand up the argument. And it sounds like they don't really have a very good argument. So once you expose that, then I think maybe the whole thing falls apart. But it's a long road. In London we have black cabs, and they are boring. You have to listen to them talk a lot. You rarely agree with their politics, but they do charge you a fair price. We are blessed with a taxi service that you can pretty much rely on across the board to take you the shortest route from A to B and charge you a fair price to get there. So yeah. Quick one story from shooting when your crew was filming 2 days ago, yesterday, and we were on the tower watching as they're getting into the, to us, very familiar guy car, and you know him from the airport episode. We were with Marcus just laughing, saying, oh, this poor guy, if he would just know that BBC is in his car. He'll find out soon. He'll be happy about it. I'll let him know. Yeah, do you remember that? That was BBC, man. They got even better hidden cameras than we do. Yeah, I think they recognized me today, actually. It was our last day, yeah. I was wearing a cap and glasses and a weird shirt, and I thought, this is fine. No one's going to recognize me. But two guys started talking to each other and sort of pointing. Damn, cover's blown. So this might be the last time I do the taxi story. We'll try to blow your face next time we source your video. Thank you so much. Thank you. Strašně moc děkujeme. Já nevím, co říct. Fakt nevím, co říct. Moc díky, je to super, je to skvělý vás vidět. Byl jsem nadšen xkrát z toho, že to děláme kvůli sledovanosti. Kdybychom to chtěli dělat kvůli sledovanosti, tak prostě nás točíme dál, vydá se Agátou a Anichovou a já nevím s čím. Byli bychom mnohem klidnější spaní. Takže kvůli tomu to fakt... I když ano, děláme to kvůli tomu, ale je to jako sakra, pojďme něco změnit. Tak ještě jednou strašně moc děkuji, Marku, si teď něco řekněte, prosím. Díky.